Dnes vám ukážu, jak získávat klienty pro SaaS business neboli software as a service a pro marketingovou agenturu. Bude se to hodit každému, kdo potřebuje víc kontaktu na potenciální zákazníky, schůzek a klientů. Dělám to pomocí tohoto funnelu, což je série stránek, je to taková prodejní cesta. Tenhle funnel mi přinesl klienty, kteří na prvním hovoru zaplatili 8 000 až 15 000 korun za první měsíc služeb. A takových klientů jen za minulý rok mi přinesl přes 60. Když se mnou vydržíte do konce tohohle videa, tak vám řeknu, jak můžete získat šablonu tohohle funnelu. Ukážu vám i jednu důležitou věc ohledně celého funnelu od reklamy až po zaplacení, která rozhoduje o tom, jestli vám funnel bude fungovat a bude vám přinášet klienty nebo ne. Čau, moje jméno je Kristian Šanca a pomáhám lidem začít podnikat anebo v jejich podnikání vydělat prvních nebo dalších 100 000 korun měsíčně do 1 roku. Sám jsem se dlouho snažil začít podnikat, zkusil jsem různý biznesy a hodně z nich mě prodělalo peníze a poslední 3 roky jsem na tom makal a během 3 let jsem přišel na tenhle business model, který mi jako jedinej vydělává stovky tisíc. A teď to chci naučit další lidi, kteří chtějí začít podnikat a neví jak. Takže jestli chcete vidět, jak jsem v 5 krocích vybudoval svůj biznis, který vydělává přes 100 000 měsíčně, tak koukněte do odkazu pod videem, tam najdete trénink zdarma. OK, takže se pojďme podívat jednoduše na ten funnel, jak funguje. Na začátku chceme zaujmout lidi. Oni vás neznají, takže se jim chceme dostat na oči. To uděláme reklamou na sociálních sítích, na Facebooku, na YouTube, nebo YouTube videa, nebo Reels. Chceme zaujmout lidi. Řekneme jim, klikněte tady na tlačítko, pokud chcete vědět víc. Dostanou se na přistávací stránku. Tam jim vysvětlíme, co jim můžeme ukázat, nabídnout a řekneme, získejte video nebo získejte tady ten materiál výměnou za e-mail. Takže my tady získáme kontakt a potom lidi pošleme na další stránku, kde je video. Ideálně je video, ale může to být webinář, můžeme tady rovnou prodávat produkt, ale teďka pojďme na tady ten funnel, který mě vydělal nejvíc peněz, takže ten je s videem. V tom videu ukážeme, co děláme, jak pomáháme lidem, jaký máme výsledky a pokud chtějí vědět víc, ať si rezervují s náma hovor. Část lidí si rezervuje hovor a na tom hovoru zjistíme, co ty lidi řeší za problém a jestli jim dokážeme pomoct a pokud ano, tak jim dáme nabídku spolupráce. Část těch lidí, kteří vidí, že jim dokážeme pomoct, tak na konci hovoru vytáhnou platební kartu a předplatí si první měsíc spolupráce za 8 až 15 000 korun. Ti, kteří si nepředplatí spolupráci nebo třeba ani si nerezervují hovor, tak na ně máme e-mail a posíláme jim e-maily, kde jim dáváme další hodnotu, učíme je věci zdarma, ukazujeme jim výsledky našich klientů a zase je zveme na hovor, kde se pobavíme o spolupráci, nebo na nějaký jiný funnel, na nějakou jinou prodejní stránku, kde prodáváme náš produkt. A zároveň tady máme i obsah zdarma, což jsou teda YouTube videa, blogové články a podobně, kde těm lidem zdarma dáváme hodnotu. A jak to teda udělat celý, aby to fungovalo? Potřebujeme v celém tom funnelu komunikovat jednu hlavní myšlenku, jeden nějaký hlavní velký slib. Co je ten výsledek, který lidem doručíte? Moje agentura pomáhá získat klienty realitním makléřům. Takže moje nabídka byla, přineseme vám 20 kontaktů na potenciální klienty měsíčně. A vy chcete tady to komunikovat všude, v reklamě, v YouTube, v Reels, na přistávací stránce, ve videu, na hovoru, v e-mailech, v obsahu zdarma. Pokud budete něco jiného říkat v reklamě, že děláte Facebook reklamu na přistávací stránce, že jim seženete kontakty, ve videu, že jim nastavíte e-maily, tak bude ten klient zmatený a zmatená mysl nekupuje. Takže chceme v celém tady tomhle procesu komunikovat jednu hlavní message, jeden hlavní slib. Takže co můžou být příklady toho velkého slibu? Můžou to být kontakty, leady se tomu říká, kontakty na potenciální zákazníky, to je e-mail, jméno, telefon, takže může to být. Pomůžeme vám získat více lídů, 20, 50 lídů měsíčně. Nebo to můžou být schůzky. Třeba tento konkrétní funnel, tak výsledky jsou teda schůzky, rezervace těch hovorů. Takže může to být, přineseme vám každý měsíc 10 schůzek. Můžete jim nastavit přesně tady ten funnel, který vám teď ukazuju, který vám dám i v dalších lekcích, abyste si ho skopírovali, jen vyměníte logo, přepíšete nadpis a bude to fungovat stejně pro vás. Nebo slib může být, že vám pomůžeme stát se milionářem, nebo že vám pomůžeme vydělat 1 000 000 v dalším roce, nebo že vaší firmě zvýšíme návratnost reklam. Jakoukoliv teda nabídku si vyberete, nebo ten slib, tak ho komunikujete v celém tomhle procesu. Takže v reklamě na Facebooku bude. Pomůžeme vám získat 10 schůzek měsíčně. Na přistávací stránce bude trénink zdarma, jak získat 10 schůzek měsíčně. Video bude ukazovat, jak se získává 10 schůzek měsíčně. A na hovoru už se bavíme o tom, jak to uděláme pro toho člověka. Stejně tak v e-mailech a tak dále. Takže už tady jsou třeba projekty, jak se stát milionovým makléřem. A zase tenhle slib by měl být v celém tom procesu. Tak jo, díky za dokoukání až sem, doufám, že to pomohlo. Pokud si chcete taky vytvořit váš SaaS business a vydělávat 100 000 měsíčně do 1 roku, tak se koukněte na odkaz pod videem, kde ukazuju v 5 krocích, jak jsem tohle udělal. Poprosím vás o like a odběr, napište do komentářů, co si o tom myslíte a vidíme se u dalšího videa. Čau.